Čau holky, je to neuvěřitelný, ale je to už 9. den a zdravím Gabču, Zdeničku, malou holčičku 5letou, všechny vás moc zdravím, jsem ráda, že se mnou cvičíte. No, nemyslete si, že se mi taky chce, ale říkám si, že 25 minut si z toho dne vždycky najdu. Takže rovnou můžeme začít, aby jsme nezaháleli. A jdem. Do teplíčka. Děláme si teplíčko. Dneska nás nebudou otravovat ptáci, protože už tam máme normálně dvě vajíčka. Neuvěřitelné. A normálně na těch vejcích sedí chlap. Tak. Se to pro. Hej, bot. Zendeme lokti pravýmu lokti pravou nohou, levýmu levou nohou. A rovně. Je to vlastně nějaký dynamický protahování tohle. A jumpingy dáme. Třeba tohle, jo? Prostě, jak vám to vyhovuje. Bye.
protáhnu. Jdeme nahoru zase. Trošku si popoběhnem. Vem takovou plenku a dávat zadek na zem. Napijem. Tak. A zkusíme jako na kraj podložky a jenom běhat takhle po té podložce s kolenama nahoru. Tak. A máme další cvik. Nahoru. Cítím zadek. Holky, ale jak byl ten vtip, že na konci koronakrize přijde svět o všechny blondýny, tak byla si pravda. Ale už mám termín ke kadeřnici. Sama se těším, až mi uděláme díry. Budu doufat, že se trefím do těch 25 minut. Sakra. Pes si venku a štěká. Musíme si na podložce udělat takovou dráhu.
opičí, na se nezabiju. Takže, dneska takhle, jo, a takhle. A dopředu, a dopředu, a dopředu, a dopředu, a dopředu, a dopředu, a teď zase stejně dozadu. Čup. A takový panák. Přemýšlíme, kam doskočíme, tak vlastně zapomínáme na to, že to skákání je černý. Hop, hop, hop a dozadu. Krása, nádherná. Teď dáme jumping jacky, dáme se jak na podložce. Stranu. Výborně, ruce za hlavu a
dobl dřepu. A dřep. Výkop. Dřep. Výkop. Dřep. Výkop. Dřep. Šikmý břicho. A šup, šup, šup. Masakr. Masakr.
kyčličky vyvětráme. Takže zakřejeme motýlkem klasickým. Odpočneme do břicha. A jdeme ještě jednou. Tak a půjdeme nahoru až. Ještě si dáme krásnýho horolezce, rychlýho, kdo chce, může dělat jenom pomalýho. Činky. Tak, položíme se na nohu a budeme jenom zvedat, jo. Já nevím jak vy, ale já jsem docela spocená. Nebo s tou moukou kilovou, dvěma kilama. Když někdo by chtěl, tak si může dát těžší. Na koho by to bylo málo třeba. A jdeme dopředu nohy na sebe. Hodně posiluju zadek, stehna, na takovou tu problémovou partii pod zadkem. Nazdar sisi, běž vysvobodit belu. Máme parádu, máme konečnou, dáme boty, kdo by chtěl, se mi tam udělal uzlik. No, tak krát.
půjde na druhou stranu. Jsme dneska hodně posilovali ty úchyty tady ty. Ruku protáhnu krásně. A šup. Pořádně i ty nohy protáhnou. On se to nezdá, ale je jako dobrý pořádně posilovat posilování prostě pořádně protahovat i klidně během dne nebo večer aspoň si ty všechny svaly protáhnout, aby se nezkracovaly. Jo, připlácneme se, fajka, špička, pěkně. Nahoru. Na špičky protáhneme prstíky, těch bod. Sedneme si na paty. Nahoru, pomaličku. Tak, dáme se za záda. Žebra protáhnem. Pořádně. Tak, teď si takhle protáhnem ty ruce. Ramena. Děkuju, že jste to dneska se mnou krásně odcvičili. A vlastně bude takový jubileum příště, 10. den. Tak. Super, všichni zdravím a protahujte se, protahujte se, protahujte se.